Jedním z úkolů České národní banky je vydávání bankovek a mincí a řízení peněžního oběhu. To znamená, že dbá o jeho plynulost. Stahuje a ničí opotřebované bankovky a mince z oběhu a vyměňuje poškozené peníze za nové. Jednoduše řečeno, Česká národní banka chrání českou měnu. To znamená, že se také stará o rozvoj našich bankovek a pečuje o jejich ochranné prvky, aby bylo co nejvíce stíženo jejich padělání. Autorem našich bankovek je akademický malíř a grafik Oldřich Kulhánek. Svou vysokou úrovní zpracování a estetickou hodnotou jsou bankovky dodnes světově ojedinělé. Jaké však nesou ochranné prvky? Mezi základní ochranné prvky patří bankovkový papír, který má určité specifické vlastnosti. Bankovka totiž není hladká a na lícní straně pohmatem rozpoznáte hlubotisk. V průhledu proti světlu vidíte vodoznak, který je na 100-korunové bankovce tvořen portrétem Karla IV., běločarým číslem 100 a symbolickým královským jablkem. Dalším prvkem je ochranný proužek, který má šířku 3 mm a je dobře viditelný v průhledu proti světlu, přičemž vytváří souvislou linku. Proužek zdobí opakující se mikrotext s logem České národní banky a nominální hodnotou bankovky. Svou kovově lesklou barvu mění v závislosti na úhlu dopadu světla z hnědofialové na zelenou. Rovněž v průhledu proti světlu je viditelná soutisková značka, která vytváří písmena ČR jako Česká republika. Nepotištěné okraje bankovek a některé části tiskového obrazce jsou doplněny žlutými kroužky. Součástí bankovkového papíru jsou ochranná vlákna, která jsou na našich bankovkách viditelná pouhým okem a viditelná pod speciálním nasvícením, takzvaným ultrafialovým světlem. Na bankovkách nechybí podpis guvernéra České národní banky, ale to počet. Další ochranné prvky souvisí s tiskovými technikami. V pravém dolním rohu je při určitém úhlu nasvícení zřetelné hodnotové číslo. Dále na bankovkách můžeme vidět tzv. Mikrotexty, tedy drobné texty viditelné například pod lupou. Tyto ochranné prvky jsou na všech našich nominálních hodnotách. Na bankovkách vyšších hodnot, tedy od 500 korun výše, jsou navíc další ochranné prvky, a to opticky proměnlivá barva a iridiscentní pruh. Pokud bankovkám při jejich přebírání budete věnovat dostatečnou pozornost, neměli byste mít problém falešné peníze rozeznat. V České národní bance se padělkům věnuje speciální oddělení, takzvaná zkušebna platidel, kde pracuje expert na jejich ochranu Jiří Rot. Pane Rote, jak je možné rozlišit padělek od pravé bankovky? Pokud budu při příjmu peněz věnovat jejich příjmu dostatečnou pozornost, neměl bych mít problém padělanou bankovku, popřípadě minci rozpoznat. S takovým základním prvkem, který rozhoduje o té pravosti, nebo mi může pomoci, je bankovkový papír, který má specifický omák. Navíc pokud přejdu po bankovce, mohu nahmatat hlubotisk, který je na pravých bankovkách. Další, co mě může pomoci, je pokud si bankovku, nebo se na bankovku podívám v průhledu proti světlu, mohu tam vidět vodoznak na nepočištěné straně bankovky, ochranný proužek s mikrotextem, soutiskovou značku ve tvaru písmen ČR. Samozřejmě máme na našich bankovkách i některé další ochranné prvky, iridiscentní pruh, skrytý obrazec, takže je možné samozřejmě celkem jednoduše dá se padělek rozpoznat. A co bych tady ještě na závěr řekl, že fyzická osoba, pokud má podezření, že jí placeno nebo že přijímá padělaný peníze, tak je může odmítnout. A co má udělat člověk, kterému se do rukou dostanou padělky? Pokud má podezření, že má v rukách padělané peníze, tak by se měl obrátit na policii České republiky, popřípadě na Českou národní banku. Padělané peníze pak následně do té České národní banky budou doručeny a bude rozhodnuto na základě nějakých analýz, jestli se jedná o pravá či padělaná platidla. Pokud budou pravá, vrátí se zpět majiteli, pokud budou padělaná, zadržují se bez náhrady. A rozlišujete padělky podle jejich kvality? Rozlišujeme podle kvality, máme 5stupňovou stupnici nebezpečnosti od 1. do 5. stupně, kde ten první stupeň je ten velmi nebezpečný. Jsou to padělky, které jsou zotoveny stejnými tiskovými technikami jako pravé peníze nebo pravá platidla a ochranné prvky jsou napodobeny dokonale. Naopak ten 5. stupeň, neumělý padělek, je velice primitivní, nějaká pouze jednoduchá reprodukce v podstatě bez napodobení ochranných prvků. A jaký stupeň převažuje u českých bankovek?
U českých bankovek převažuje ten čtvrtý stupeň, to je méně nebezpečný typ padělku, takže se jedná o nějaké barevné reprodukce s takovým primitivním napodobením ochranných prvků. A prozradíte nám na závěr, jaká bankovka se padělá u nás nejčastěji? Nejčastěji se padělají ty samozřejmě vyšší hodnoty a nejčastěji to je 1000 koruna a následují 500 a 2000. Já vám děkuji za rozhovor. A celkový přehled všech našich bankovek a jejich ochranných prvků najdete na webu České národní banky www.cnb.cz nebo v mobilní aplikaci České peníze.